Takže dobrý den, dobré odpoledne. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste dorazili, ačkoliv venku je tak pěkné počasí. Takže doufám, že z té dnešní přednášky si odnesete něco zajímavého, co vám může pomoct, ať už v nějaké semestrálce, v nějaké diplomce, bakalářce nebo v nějakém třeba osobním životě. Já se jmenuji Ivan Kutil, nebo já začnu takhle osnovou. Takže na úvod, tam bude nějaké představení, potom si řekneme nějaký úvod, abychom nezačali hned mluvit o samotných Google nástrojích. Ta největší část té přednášky se potom bude týkat těch Google nástrojů pro nějakou analýzu dat, co se všechno z Google nástrojů dá dělat. K konci mám připraveno pár ukázek, ať už ze světa, nebo které jsem sám realizoval. A na závěr bude určitě prostor pro dotazy. Takže to představení, já se jmenuji Ivan Kutil, spolu založil jsem firmu Obsatory, která se orientuje na Google technologie pro firemní využití, takže s Google technologiemi trávím od pondělí až do neděle. Snažím se vyčítávat ty věci, co tam je, a radit nějakým způsobem firmám, takže děkuji za tu možnost vám tady předat to, na co jsem třeba během toho mýho hraní s těma Google technologiemi, na co jsem během toho mýho hraní narazil. Na úvod bych rád začal tímhletím citátem, který pronesl Richard Woodman, možná ho někteří znáte, a ten prohlásil, že nedělní noviny, běžné nedělní noviny New York Times vlastně v dnešní době obsahují daleko více informací, než k jakým se mohl dostat realizační člověk za celý svůj život. Určitě jste si toho všimli, že nastal nějaký obrovský boom informací. Často se může mluvit i o nějakém pojmu informační společnost, ale s rozvojem výpočetní techniky, to, jak ta technika podle Moorova zákona rostly její možnosti, zároveň se i zlevňovala, stávalo se to z komodita, takže takovou techniku si může v dnešní době dovolit každý a každý zároveň může být zároveň i tvůrce obsahu. Určitě tomu pomohly i sociální sítě, kdy existuje takzvaný pojem pro konzument, to znamená, že uživatel nejen ty data konzumuje, ale je i vytváří. Vys typický příklad sociální sítě. Ale jakmile začaly růst tady ta data, tak je problém s nich najít nějaký smysl a právě ten smysl vám může pomoci některý z těch nástrojů, které si tady ukážeme. Na úvod nějaké představení pojmu. Tady bych se na úvod zeptal, jestli někdo tušíte, co jsou ty znaky napravo, nebo co to může znamenat. Dobrý, jsi blízko. Tohle jsou vlastně pro nás nějaká data. Je to něco, vidíme to jako symboly, ale nedovedeme si představit, co to přesně je, jestli to je písmo, jestli to je jenom rozsypaný čaj. A pro nás to prostě nemá žádný smysl. Přesně tak to je i v těch datech, které třeba získáte někde na internetu. Pokud v té informační pyramidě postupíme o stupeň dál, tak když k těm datům přidáme nějakou informaci, přidáme jim kontext, ten kontext tady v tom případě může být jenom použití nějakého znaku a dvou barev, tak zároveň nám ty data, která nám na první pohled přišla nesrozumitelná, najednou nám dávají daleko větší smysl. Když v té informační pyramidě postupíme ještě na úroveň výš, tak dostáváme nějakou znalost, nějakou zkušenost. Víme, že to, co je na obrázku, je McDonald's, jak si řekl hamburger, tak si byl blízko. Určitě to tam někde v tom možná je i napsaný, ale dle naší zkušenosti víme, že to je fast food, ve kterém prodávají nějaké jídlo, takže když máme hlad, tak tam můžeme jít. A to je přesně to, co vlastně znamená ta informační pyramida. Máme nějaké data, informace, znalosti a my se z těch dat snažíme získat ty znalosti. Proč je to pyramida? Protože dole je obrovské množství, některé jsou pro nás víc důležité, některé jsou pro nás méně důležité a směrem nahoru roste jejich důležitost. Takže s postupem, jak více ty data poznáváme, tak zjišťujeme, že pro nás mají větší a větší smysl. Tady představení nějakého business cyklu v roce 2012. Často se říkalo, že čas jsou peníze, v dnešní době se to otočilo, že peníze jsou čas. Toto se firmy, velké firmy na internetu snaží se získat vaši pozornost na internetu, aby vás vlastně získali a mohli ten váš čas, vaši pozornost proměnit v peníze. Funguje to tak, že ty
firmy poskytují nějaké aplikace, poskytují nějaké služby a během toho o vás sbírají nějaká data, ať už dobrovolně nebo nedobrovolně. Tyto data postupně transformují v informace, takže oni dokážou přiřadit, že jste muž nebo žena, že bydlíte v Brně nebo v Ostravě a že vás zajímá například čerpa knih. Jakmile tady to získají a transformují to v informace, tak to prodávají dál, ale oni už prodávají ty dané znalosti z toho. Ty znalosti o tom, že tady je nějaký segment lidí, kteří by si od vás mohli něco koupit. A to, co je vlastně na konci, to je nějaká reklama. Takže to je na úvod toho, že velké firmy na internetu se v dnešní době snaží vytvářet tak zajímavé aplikace, aby vy jste tam trávili ten svůj čas. To samé dělá Google jako jeden z vlastně velkých hráčů na internetu, největší vyhledávač na světě, který buduje vlastně aplikace, které dřív byly dostupné za peníze, nějaké kancelářské editory, systémy na analýzu dat. A protože mají mnoho dat, tak se snaží nabízet ať už nástroje pro to, aby vy jako uživatel jste tam trávili ten svůj čas, nebo aby vy jako budoucí zadavatel reklamy jste mohli inzerovat právě na jejich systémech. To je vlastně základ toho, jaké ty nástroje, které si dnes ukážeme, jsou na tom založené. Je to o tom, že když se vytvoří takováhle aplikace, která analyzuje ty data, tak jako zadavatel reklamy si můžete víc hrát s tím, na koho cílit a jak. Tím pádem vás to motivuje utratit ty vaše peníze právě do systému, který provozuje tady ta velká firma. Na úvod začneme prvním a stěžejním vlastně aplikací, která se vlastně jmenuje Google Search, což ty každý používáte. A tam výhoda toho je, že to stále používá velká většina lidí, když chtějí něco zjistit na internetu. Dokonce se i slovo Google dostalo do slovníku. Takže stále, když chcete mít nějaký velký vzorek lidí, kteří se zajímají o něco z těch chování, tak je Google dobrým začátkem a dobrou volbou. Prvním nástrojem, tak ten se jmenuje Google Insights for Search. Je to vlastně aplikace, která vám dokáže právě to, co vlastně ty lidi hledají na internetu, přidat v podobě nějakých zajímavých grafů. Chci se to, kdo zná tady ten nástroj, nebo kdo ho nikdy používal? Jo, super. Takže pár lidí. Takže pro vás ostatní to bude nová věc. Takže co to teda umí? Sídlí to tady na té adrese a když vy si to otevřete, tak dostanete nějaké rozhraní, kam vy si můžete zadávat klíčová slova a dostávat statistiky o tom, kolik lidí a jak to bylo v čase, to vyhledávalo. Takže já tady mám připravené příklady a ukážeme si to na tom, takže můžete si třeba na začátku položit otázku, co je v Čechách víc oblíbenější, je to fotbal nebo hokej. Můžete vést nějakou polemiku nebo se můžete hádat, ale nejlepší je podívat se, co lidi hledají, a když to hledají, tak se o to asi zajímají. Takže když to takhle otevřu, vidíte, že už to mám připravené v ten soukýka, tak mi to vytvoří v čase pro dvě klíčové slova, fotbal a hokej, mi to vytvoří tento graf. Takže vidíte, že je to tak nějak jakoby natěsno, občas to vylítne to červený, což je OK, a to je vlastně z toho důvodu, že probíhá nějaké mistrovství. Tady vidíte, že to je za sebou, tuším, to byla dvakrát jednou mistrovství světa, jednou olympiáda. Tady to bude loňský mistrovství světa, kdy myslím, že jsme skončili na třetím místě, že se lidi o to zajímali víc. Akorát vidíte, že to je nějakým způsobem natěsno, takže jestli můžete zjistit, ty dvě slova, pokud by mě ještě zajímalo, jak je to třeba s tenisem. Tady mám navolenou Českou republiku, dám znova hledat. A tam to bude, jo, tam to je nižší. Možná kolik Petře Kvitové to povyrostlo, no moc ne. Takže to je jeden z příkladů, jak se s tím dá, co se to dá získat. Dalším způsobem je, že vy si můžete zjistit, kam lidi nejčastěji jezdí na dovolenou. Když než jedete na dovolenou, tak si tu zemi zjistíte na internetu o tom, co se tam třeba smí, nesmí, co je potřeba, případně hledáte destinaci, jako u kterých to je cestové. Takže tady jsem vybral možná ty nejběžnější
destinace, kam nejvíce jezdí Češi. Tady vidíte nějaký trend toho, že se to vždycky někdy kolem července je tam ten pík a nejvíc lidí hledají, to znamená pravděpodobně i nejvíc chtějí cestovat do Chorvatska. Dalším příkladem je pizza. Když si to snížíte, tu oblast hledání na posledních 90 dní, tak tam vidíte nějaké výkyvy, tady vidím, že to je sobota, takže pokud se tam něco, že lidi rádi jedí v sobotu pizzu, to znamená, že v sobotu hledají, co i kde by si tu pizzu mohli buď objednat nebo rovnou koupit. Dalším příkladem je zoo, můžete si dát takovýhle trend, kdy tam si srovnám jednotlivé roky a vidím, že za poslední rok to bylo zoo hledanější než v minulých letech. Tady těch možností je velká řada, tohle je jenom výběr pár, určitě si s tím dá hrát celé hodiny a objevovat v tom zajímavé informace. Posledním takovou bonusovou věcí nebo málo známou je, že když si dáte time range, to znamená, že chcete hledat v nějakých časových obdobích a dáte si jenom poslední 7 dní, tak je nejzajímavější tady ten tabulka dole, protože vidíte, co lidi za posledních 7 dnů vyhledávají nejvíc oproti tomu minulému období. Takže vidíte, že najednou vyskočilo Zercrash, což je takový ten zajímavý easter egg Google. Když ho zadáte, se mi to vrátí. Jo. Tak je takový easter egg, když to dáte do Google, jak by tam měly vyskočit písmenka a ty by postupně měly sežrat. Takže vidíte, že se tady ten easter egg objevil a lidi to najednou začali víc hledat. Když se tam podíváme dál, co to je, tak je tu nějaká Nikola Cigolinov, tu neznám, pálení čarodějnic, klasika bylo pálení čarodějnic, Maj, lidi hledali Albert, možná kvůli nějaké kampani, opět já se můžu podívat to dané slovo. Můžete si, když máte tyhle ty data, tak si zpětně říkat, co se stalo s Albertem, proč najednou lidi začali víc vyhledávat Alberta. Takže to bylo tady k tomu. Ještě, proč je ten graf tam dole, to je jenom taková motivace toho, jak to funguje. Tuším, že to modrý je vyhledávání na Google a to oranžový je reálný graf výskytu chřipky. Takže vidíte, že když lidi jsou nemocní, tak vyhledávají prostě nějaké specifická klíčová slova, jako jsou nějaký druh léků, který by vyléčil tu jejich nemoc. Tady na tom zajímavější je, že ty modrý jsou teda z Google, ty oranžový jsou nějakých oficiálních dat americké zdravotní organizace. A to, co je tady zajímavější, je, že ty data má vlastně Google dřív o nějaký třeba 2 týdny. Takže o 2 týdny ví, že prostě ten trend poroste, protože to ty lidi vyhledávají, než to vlastně ty reální data potom má ta daná organizace. Ještě pro nějaký úplný doplnění, odkud Google ty data bere, to znamená, že vy, když vyhledáváte ty data, tak když to vyhledáváte na Google, tak to nějakým způsobem sbírá a potom dokáže mezi s tím dělat i vztahy. Takže vy, když vyhledáte jedno slovo, třeba dovolená, to vyhledáte dovolená Chorvatsko, tak ví, že jste to vyhledali hned potom a dokáže s tím pracovat v nějakých těch vztazích, v těch grafech. Tady je nějaký příklad toho, co jsem udělal někdy v roce 2010, když šel do film Social Network. A já jsem se, mě strašně zajímalo, jak souvisí to, jak lidi hodnotí, nebo jak je hodnocen film na CSFD, jak to lidi vyhledávají a jak se o tom baví na klábosení. Takže jsem si vytvořil nějaký jednoduchý systém, tohle to celé bylo vybudovaný v Google spreadsheetech, takže jsem nic neprogramoval. Ta červená je teda hodnocení na CSFD, to znamená, sbíral jsem každý den, jak je ten film hodnocený. To modrý, to jsou data zpětně, to, co jsme tam viděli, ty data se dají exportovat jako CSV, takže jsem je nějak zpracoval. To zelení je klábosení. To, co je zajímavé, je, že tady je ten nástup, který
nějakým způsobem kopíruje ten hype, takže lidi ten social network nejdřív vyhledávali, to znamená zjišťovali, co to je, až potom se na tom, o tom filmu bavili na sociálních sítích. Takže je možné vyslovit hypotézu, že než ty lidi jdou do kina, tak si to vyhledají na Google, zjišťují, co to je, případně potom slednutí toho filmu můžou se o tom filmu bavit na sociálních sítích. Tady hlavní nevýhoda bylo, že je, že to je tak obecné slovo, že se to může vlastně vycházet z těch daty, když někdo vyhledává social network a myslí tím třeba Facebook. Takže bylo by zajímavé to dělat třeba pro jiný film, který je nějakým způsobem specifický, ale mně to přišlo zajímavé dělat právě tu analýzu na tomhletom filmu, protože je nějakým tím tématem tak blízký a přišlo mi zajímavé, jak se o tom lidi vlastně baví na těch sociálních sítích. A další aplikací je Google Correlate. Google Correlate je inverzní funkce k Google Insights, tedy k tomu, co jsme viděli v minulém případě. Takže na základě toho, jak je ten trend, nebo tady je ten graf, ten obrázek tu ukazuje možná částečně i více rozumitelně, že to vysvětlil Google Trends, to, co jsme viděli předtím, je, že zadáte klíčové slovo, ono vám to nějaký, vrátí nějaký graf. Google Correlate, o to, o čem se bavíme teďka, je, že vy zadáte nějaký trend, nakreslíte nějakou křivku nebo tam ty data nahrajete a ono vám vrátí, pro jaká klíčová slova tady ten trend platí. Tak když si to otevřu, tak tady mám, když si zadám třeba klíčové slovo Klaus, tak ono mi to najde, jaká podobná klíčová slova měla podobný trend, tak tady vidíte, že když se hrá slovo Klaus, tak nejvíc lidí hned vyhledávali pedo, vyhledávali to možná hned kvůli tomu, že to vyhledávali rovnou v té frázi nebo hned potom. Tady vidíte ještě nějaké slovo propiska, týden, kočí. Pokud si ukážeme jiný příklad, tak to je třeba dieta. Takže tady, když lidi hledají dieta, tak hledají jídelníček, zhubnout bez reality zvyky na břicho. To, co je zajímavé, že vy si tady můžete změnit, posouvat to po týdnech, co na jaký ten trend je, ale s rozestupem nějakých týdnů. Takže já tady změním, jak je to po týdnu, co lidi hledávali dieta, tak zhruba stejně to je furt s dietou, když to ještě posuneme dál. Tak dieta tam není, ale už je tam dort. Takže je možný, že po dvou týdnech, co lidi hledávali dieta, je tam nějaký trend toho, že najednou ve stejným nějakým grafu vyhledávali i dort, takže asi ta dieta se moc nepovedla, oni vyhledávají dort. Se podíváme dále, jak to je. Já se vrátím, jak teda ten nástroj funguje. Takhle to vypadá. Ta hlavní stránka, já se napíšu nějaké klíčové slovo, takže já můžu napsat třeba Vánoce a tady dám Českou republiku. Tak a stejný trend, jako se hledá Vánoce, tak se hledá i Vánoční, Santa Claus, Vánoční koledy. Když jsme šli s tím posunem týdnu doprava, tak můžeme jít doleva a dáme třeba minus 4. Takže se podíváme, co se hledalo zhruba 4 týdny před Vánocema, podobný trend, takže to je Vience, november, listopad, vědní chudání. Tak to dáme třeba týdny, tak, 3 týdny před Vánocem má trend nejvíc, hledá se advent, čert, Mikuláš, takže opět to může připomínat něco, že 3 týdny před Vánocem má se hledat tady ty, což když víme ten vztah, jak tady všechny ty svátky probíhají, tak nám to dává nějaký způsob smysl. Teďka dáme 2 týdny. 2 týdny před Vánocema se hledá svatý Mikuláš, Mikuláš, prosinec, perničky, hračky, lidi začínají vyhledávat hračky, takže 2 týdny před Vánocema hledají hračky. Týden před Vánocema cukroví začínají vyhledávat vánoční stromky, rohlíčky, už vědecké stromky, takže zjišťujete, že toto, jak lidi vyhledávají, když si hledáte s tím posunem, tak vidíte, že vám to dává nějaký vztah, když to dáme týden po Vánocích, tak co myslíte, že tam bude nejhledanější? Pyrotechnika, Silvestr, Happy New Year, nový rok, PFK, novoročenky.
tak dáme ještě dva týdny po Vánocích, Tři králové, Virta, Leden, horoskop. Takže takhle se s tím dá nějakým způsobem hrát. Tady vidíte všechny ty trendy toho, jak to vždycky o Vánocích vyskočí a během roku se to nehledá. Druhá možnost je, že vy můžete hledat pomocí, buď tam ty data můžete nahrát, to znamená, že máte nějaký trend těch dat, to znamená, že 1.1. bylo třeba 85 něčeho, vy tam můžete nahrát a zjistit, jestli má nějaký vztah k něčemu, co se třeba ani nevíte, že takový vztah může mít. A nebo vy se můžete nakreslit takhle tuškou nějaký trend, takže se podíváme, co v poslední době se vyhledává méně a méně. Tak, méně a méně se vyhledává Linux, server, PHP, Java, WinApp. Což v některém případě WinApp, to bych i věřil, PHP, Linux, server, o tom se dá polemizovat. Můžeme si udělat obráceně a zjistit, co nám pak třeba roste ještě. Radio, Windows Mobile, Soundtrack, Lonely PHL. Takže tady vidíte, že se s tím můžete vyhrát celý den. Takže to byl nástroj Google Correlate. Dalším nástrojem Google Engram Viewer. Google má službu pro Books, kdy digitalizoval knihy a tyhle ty knihy z těch má vlastně obrovské množství dat a on je seřadil do tzv. Engramů. Engram je vlastně N slovo, které má N počet několik, prostě N gram je jedno slovo, 2 gram je 2 slova, 8 gram je 8 slov. Vy si můžete opět je to tady na té adrese, tady mám nějaká demo o tom, jaký šel trend, jak to slovo je v daném textu obsaženo v daném roce. Takže Google má nějakou databázi knih, je to 15 milionů knih, a ono, když tam zadáte nějaká slova, tak vám to zjistí, že pro robot mezi jednoslovními vlastně slovy se robot poprvé nejvíce vyskytuje až tady v roce 1980. Proč jsem vybral robot? Protože to je české slovo, které vlastně vymyslel Josef Čapek a Karel Čapek ho spopularizoval. Dalším příkladem může být třeba trend, jak se během let psalo o nějakých moderních trendech komunikační technologie. Takže to je telegraf. Telegraf je modrej, naopak co nejvíc vyskočilo a šlo zase dolů, bylo rádio. Film roste, takže film neumírá. Film je v knihách, časopisech, digitalizovaných materiálech nejvíckrát procentuálně zmíněn v daném roce. Takže já se ještě vrátím. Tady si můžete, pokud dám válka, to zahledá klasicky první a druhou světovou válku. Dále tu mám Charlesa Darwina a jeho, teď se nezpomenete v češtině, ale o původu druhu. Takže vidíte, když se to poprvé nejvíckrát zmínilo, pak to bylo furt nějaké tabu a v poslední době se často o tom píše nebo se na to odkazuje. A posledním, co tady můžu dát, jak se psalo o nějakých přírodních vědách. Takže vidíte, že matematika byla vždy první a postupně ji předháněla fyzika a někde vzadu roste biologie, takže biologie je možná the next big thing, uvidíme. Takže to bylo Google Engram Viewer, je to tady na té adrese, jak se to používá, jsem zadán klíčová slova, která jsou udělená. Umí to na korpusu pouze tady těch jazyků, neumí to češtinu. Takže to bylo k tady tomu nástroji. Teď se posuneme dál a tohle se nazývá Public Data Explorer, což je nástroj Google, který má připravené datasety, to znamená nějaká data z Eurostatu, ze Světové banky
a ty data vám dává, že vy si je můžete nějakým způsobem vizualizovat. Jde o snadnou lehkou vizualizaci, protože na to máte připravené nástroje, máte na to připravená data, je to tady na tom, tady na té stránce, tak já když si otevřu, tak to vypadá takto. Já si tady můžu změnit, pokud bych chtěl, aby to na mě mluvilo český, ono potom těch přeložených data se tam sice bude mít, ale aspoň se člověk začátku z toho nezblázní. A tady si může zjistit nějakou nezaměstnanost v Evropě, minimální mzdu. Když to odklikne, tak se potom může vybrat konkrétní země, zkoumat a i způsob vizualizace. Takže tady mám třeba tyhle ty, tady mi to vykreslí nějaký graf a já si můžu měnit i pohledy, takže chci sloupcovej, případně chci nějakou mapu, případně chci nějaký zobrazení tady na tom grafu Hensa a Roslinga, který vlastně vymyslel. Já tu mám připravené nějaké ukázky toho, co se dá třeba najít, takže minimální mzda v Evropě. Takže udělal jsem přesně co předtím, vybral jsem si ty země, tady jsem si vybral, že chci minimální mzdu vizualizovat i v barvě, i ve velikosti. A tady vidíte, že to ty data už tam jsou a já si to jenom můžu prohlížet. Takže nejmenší minimální mzda je v Lucembursku, potom jsou na tom velmi dobře západní země. Výhoda těch vlastně vizualizací, co je v tom základu, je, že když bychom ty stejné data dostali v tabulce, tak bychom si je mohli sradit podle nějakých sloupců, ale nikdy by nám to tak vizuálně nedalo takovou tu informační hodnotu. Tady vidíte, že to je na mapě, takže vy graficky víte, kde to zhruba je. A když se to vizualizuje, tady v tom případě dvěma způsoby, jednou je velikostí toho koláče, po druhý je to tou barvou, tak vám to daleko lépe prostředkuje vlastně tu informaci, že si to dokážete lépe představit. Dalším způsobem, to mám připravené, je státní dluh v eure. Tady na tom grafu, tady vidíte, že Španělsko roste a roste. Pokud se podívám ještě sem, tak příklad ceny pohonných hmot, to je další ten způsob vizualizace, vy si můžete odkliknout nějaké země, takže tady si můžu odkliknout tak třeba Řecko a můžu to pustit. Takže tady vidíte, jak postupem let se měnily ceny pohonných hmot na litr. My jsme rostli, ale Řecko rostlo. Takže tohleto, takhle se s těma datama na ně dá vlastně koukat, přitom to jsou stále ta stejná data, akorát tady v menu měním, jak se na ty data chci koukat. A já už mám vlastně připravený, abych to tady nemusel klikat, tak způsobem je porovnost. Tyhle ty grafy, nebo ty se moc nevyužívají, ale já osobně mám velmi rád, protože vám dokáží zprostředkovat velmi mnoho úhlů pohledu. Jedním je, že máte běžnou osu, takže osa XY, tady mám průměrnou délku života, tím je to víc vpravo, tím se ti lidé dožijí vlastně delšího věku. To, co je to víc nahoru, tím mají větší porodnost, to znamená, mají více potomků. Takže to jsou dvě úrovně dimenzí. Třetí dimenze je, že čím je to víc červenější, nebo červenější, tak to dává další stupeň, ty vlastně dimenze informací. A třetím je vlastně počet obyvatel, takže to je další stupeň. Takže máte XY, máte ještě barvu, máte ještě velikost toho kruhu a další vlastně dimenzí je ten čas. Takže vy si na to můžete podívat staticky a říct si, tak tady je Čína, tady je Indie, tady ty státy se dožívaly málo, ale měli velkou míru porodnosti a nebylo jich tolik. Tady jsou nějaké země jako Irsko, které jsou tam jinak. A můžete to pustit a koukat se na tom, co se vlastně stane, kdy vidíte, že to všechno směřuje doprava a dolů. Takže můžete se na to koukat vlastně doprava a dolů, to znamená, že lidi se dožívají průměrně daleko delšího života a zároveň mají méně potomků. Takže když si to vlastně pustíte jednou, tak se koukáte jenom tady na to. Teďka bych si to chtěl třeba pustit po druhý, chtěl bych se koukat, jak se mění třeba míra porodnosti
a s počtem obyvatel. Takže se koukal, jak to klesá nahoru a dolů, případně jak se mění ty kolečka. Takže vidíte, že se to nějaký způsobem moc nemění. Tady jsou ta Indie, tohle je klasicky Čína. Že Čína tam, ty jsou, jo, tam je to mají i nějakým způsobem, nevím, jak je to tam daný, ale mají povolený počet potomků, takže tam to tlačí schválně dolů, v Indii to tak ještě taky méně. Takže to je opět, máte jedny data a máte tam několik úhlů, aby se na tom, když to můžete vlastně vizualizovat, tak je to pro vás třeba příjemnější, jak vám to dává nějakou informaci. Takže to byl jeden z příkladů, co se dá vizualizovat a jakým způsobem. To byl teda Public Data Explorer. Dalším z nástrojů je Google Refine. Jediným vlastně velkým rozdílem oproti ostatním aplikacím, které jsem tady zmiňoval, je, že to je offline aplikace, kterou si musíte v dnešní cloudové době stáhnout a pustit na svém dalším osobním počítači. Má to jak výhody, tak nevýhody. Výhodou je, že pokud chcete vizualizovat, je to nástroj na čištění dat, takže pokud chcete vyčistit nějaká data, data, která jsou třeba firemní, a bojíte se o tom, že když někam nahráte, tak by se mohla ztratit, tak to všechno děláte vlastně na vašich počítačích. Nevýhoda je, že ty všechny operace s tím jsou limitovány výkonem vašeho počítače. Pokud by tady ta aplikace byla někde v cloudu a já měl 3 miliony záznamů a chtěl bych to vlastně všechno zpracovat, tak by to proběhlo daleko rychleji, protože v tu chvíli by se využilo třeba 80 serverů, který by vzali ty data a prostě by si to mezi sebou jak se pozorně rozložili, všechno by to zpracovali a pak by to zase dali do jiných plohy. Takže má to své pro a proti. K čemu to je, pokud máte nějaká data, můžou to být data třeba na internetu, může to být nějaký Excel, může to být něco, co jste si někde uložili a potřebujete ty data nějakým způsobem očistit, takže tam máte typicky je to u nějakých adres, kdy někdo jednou napíše Olomouc, jednou tam zapomene dát cel a pak jsou to dva různé řádky v tabulce. Tam ten nástroj umí chytře podle nějakých algoritmů zjistit, že ty dvě slova patří k sobě a navrhne vám to, že to chcete sloučit. Další způsob, co z toho chcete dělat, je třeba, pokud máte jednu buňku a v tom je datum narození a chtěli byste z toho vytáhnout třeba jenom rok narození, tak byste podle nějakého vzorečku, který tam si můžete naprogramovat, vybrali jenom poslední 4 číslice, což je pro vás rok. A takové vlastně všechny operace se s tímhletím dají dělat, případně pokud byste chtěli smazat celý jeden sloupec, takže na tohle to je hodný. Často se to přirovnává k nějaké databáze, akorát oproti databázi je to daleko přístupnější a oproti třeba Excelu to mí daleko víc informací, je to i rychlejší, takže Google je fajn, pokud máte nějaká data, chcete se s nima rád, tak určitě tady to stojí za zkoušení. Dalším, co jsem se sem rozhodl zaradit, je Google Plus Ripples. Google Plus je sociální síť, která funguje na podobném principu jako Facebook, to znamená máte účet, něco tam sdílíte. Google se snaží z toho dělat platformu a dávat tam nějaké způsoby zajímavější věci, protože to je vlastně novější věc, tak i infrastrukturně to mohli postavit úplně od znovu podle nějakých trendů, takže jim to umožňuje nějaké věci. Jiným způsobem je třeba Google Ripples, kdy vy si můžete na základě vašeho příspěvku potom vykreslit, jak hodně byl sdílený. Potom vám to vykreslí tady takovéhle grafu, tady vidíte, že něco sdílel Search and Brain a potom to rešeroval, nebo vlastně znovu sdílel hrozně moc lidí po celém světě. Ta velikost té bubliny potom značí, kolik mají followerů nebo kolik lidí to zasáhlo. Tady mám příklad, jestli kdysi povedl úplně náhodou, Stanford má online kurzy, a mě přišel jako dobrý nápad je nějakým způsobem sepsat a poslat jakoby na Pusko a pak to zasáhlo strašně moc lidí, takže nějakých 600 lidí tomu dalo plus a nějakých 1500 to ošerovalo, i když nevím, co na tom bylo tak zázračního. Každopádně jsem rád tady za to, protože potom mám takovýhle nějaký zajímavý graf,
vy vidíte, že já jsem to nazdílel, a pak kdo to sdílel, případně i kolik mají followerů, já si k tomu můžu vlastně k tomu přistupovat a koukat se, jak to bylo sdíleno. Takže to je nějaký způsob pohledu na ty data, což třeba Facebook zatím neumožňuje, otázka, do jaké míry to někdy bude dělat. Já se na to můžu koukat i v čase. Akorát to nějak nefunguje. To, co je zajímavé a co není moc třeba známý, je, že to tady ten Ripple si můžete dělat pro každou webovou stránku. Vzhledem k tomu, že pokud tu stránku někdo lajkuje nebo ji nazdílí, tak se to pošle na Google Plus a lidi to můžou zase sdílet, nebo to sdílejí rovnou z té stránky, že vy, když tady zadáte nějakou URL, tady jsem vybral třeba živě, která je na plusku aktivní, tak mi to potom vrátí takový zajímavý graf toho, kolik lidí, jaký lidi to sdíleli a proč. Takže tady se nedivuje, Tomáš Holčík je redaktorem živě, takže ten to sdílí a má hodně následovníků, takže to lidi potom sdílí od něj. Tady vidíte, že to je docela hodně zajímavý graf. Takže vy, když máte nějaké stránky, nebo si chcete podívat, jak to třeba sdílené, jak už je to konkurence nebo váš web, tak si to se můžete zadat a dostáváte nějaký zajímavý pohled na data. Google Maps. Všiml jsem si, že někdy asi 4 přednášky dozadu byla přednáška speciálně o mapách, takže nebudu o tom mluvit dlouze. To, co je zajímavé, je, že vy můžete kreslit do map, že si můžete staticky říct nějakou mapu a chcete tam něco znázornit, ale nemá to být dynamický, tak si tam můžete zakreslit nějaké body, nakreslit si nějakou cestu a to někomu nazdílet. Pokud to chcete dělat dynamicky, tak dřív bylo populární slovo mešal, smíchanice, kde se vzali jedny data, byla to třeba nějaká databáze, ta se promítla na nějakou mapu a ty informace dostaly úplně nový rozměr. V dnešní době ty technologie takové mešal umožňují dělat skoro každému, takže už jsem o tom nemluvím jako o mešapech. Prostě to, ten pojem už nějak nevyzel, ale pokud chcete nějaká dynamická data zobrazovat na mapě, tak pomocí Maps API, to znamená, můžete si to naprogramovat a všechno to propojit. To, co je zajímavé, je, že vy do vyhledávače na maps.google.com můžete vložit i nějaké KML-ko. Takže já se tady podívám na můj Foursquare. A Foursquare vám nabízí, že když dáte foursquare.com/víc, tak vám to vykreslí možnost si to vyexportovat do SSK, do kalendáře, nebo jako KML-ko, já když si vyberu tady to a půjdu na Maps a vložím to normálně sem. Tady ještě bych mohl dát dozadu, mohl dát parametr count, pro nás se stojí, jinak mi to vrátí posledních 25 záznamů. Tak Google vlastně přelouská to, že to je KML-ko a vykreslíme všechny ty body, mě vykreslí na mapě. Takže co jsem teďka tady udělal? Stal se můj Foursquare účet, protože Foursquare nabízí KML-ko. Já jsem ho sem vložil a ono mi to vykreslilo všechny moje check-iny. Takže jestli jste velmi snadno, můžete vzít takhle svoje data, nebo pokud máte nějaké KML-ko a chcete se podívat, co to umí, tak to se můžete takhle dát. Tady vidíte, že jsem byl čiplej nejvíc tady takhle v Praze, pak jsem byl mohl nějaký check-in je v Berlíně a potom mám check-iny tady, takže tohleto si vlastně můžete zkoušet, pokud máte nějaká data v KML-ku, je to velmi rychlé. Tohleto je počasí, to je spíš pro inspiraci, jak se dají také vizualizovat data. Tady se vzala mapa je vlevo, vpravo je nějaký trend teploty, takže já se můžu podívat, pokud bych chtěl vidět, jak bude, tak se tady můžu různě pošupovat, koukat, jak byla teplota, jak to je různě po celé České republice, kde to můžu i stahovat, takže potom se tady můžu stáhnout do určitě své období a vidím, jak šel ten trend. Takže tohle to jsou také zajímavé vizualizace, kdy vezmete data, máte nějakou mapu a ještě k tomu si dáte takhle počasí a můžete se koukat a hrát s tím.
a jak bylo třeba před rokem, případně jak, jaké teploty předpovídá tady ten server. Takže to bylo k Google mapám. Další aplikace je Google Fusion Tables. Ty slouží k tomu pro ukládání, sdílení a vizualizaci dat. Přirovnal bych to k třívšímu spreadsheetu, kde tam můžete narvat, myslím, že až 200 megový soubory, pak si tam ukládat třeba nějaké SQL dotazy, jako do databáze, případně to můžete napojit i na nějakou službu venku. Dříve nebo ještě se k tomu říká, dělá se to přes SQL API, to znamená, že přes nějaký API se ptáte na ty servery, ať vám vrací třeba výpisy, které obsahují třeba nějakou lokaci nebo nějaký okolí, ono vám to vrátí ty body a vy to můžete zakreslit si u vás na mapě, nebo můžete, nově to bude Fusion Tables API, to znamená, budete mít nějaké funkce a ty voláte, pokud máte někdo zkušenosti s nějakýma mapama, tak to dělá přesně podle podobného vzorce. Tady mám dvě ukázky, takže jednou je spotřeba tabáku, tohle vyšlo na Guardian Data Blogu, kde se vizualizovalo, jaká je spotřeba tabáku nebo cigaret v jednotlivých zemích. Takže vidíte, kdyby se to dal do tabulky, tak jedeme nějaký třeba hodně nahoře, ale nic nám to neřekne o tom, jaký je trend, o tom, jak se kouří třeba ve střední Africe. Ale když to dáme do takovéhle mapy, která je postavená na Fusion Tables, tak vidíte, že teďka nevím tu legendu, ale jo, tady to vidím. Čím je to mít zelenější, tím se tam kouří méně a čím je to modřejší, tím se tam kouří více. Takže vidíte, že v středu Evropy jsme docela modří. Přesně ten typ dat jsem neskoumal, když jsem to posílal na Twitter, tak na mě někdo reagoval, že to je možný kvůli tomu, že u nás jsou třeba levné cigarety a jezdí sem to kupovat zahraničí, třeba z Německa, takže proto nám to třeba jakoby vyroste nahoru, nevím. Jak je to jako braný, jestli to podle odkud je ten zdroj, ale může to být i tak i tak. Dalším příkladem, nebo co jsem vytvořil, já jsou dlužníci VZP, kdy jsem vzal data, která jsou normálně dostupná na stránkách VZP. Vy na VZP máte 3 Excel soubory, ty obsahují jména, tuším, že adresy, rok narození a výše dluhu pro jednotlivé dlužníky, takže tam máte soubor dlužníci 300 tisíc až půl milionů a máte ta, to 1,5 mega a jsou tam ty všichni lidi zobrazený. Mě přišlo zajímavé vzít si tady ta data, takže já jsem vzal jenom to, z jakého jsou pobočky VZP, potom jsem pro jednotlivé ty kraje udělal sumu, kolik vlastně ty lidi dluží celkově a potom jsem to spojil ještě s hranicema států. Takže teď jsem ve Fusion Tables, tady to už mám připravené, a když si dám vizualizovat, tak mi to vrátí tady to. A tam vidíte, že čím je to víc tmavší, tím ten dluh vůči VZP je tam větší. Takže tady víc jsem se s tím ještě nehrál, ale nejvíce teda v Praze, potom Karlovarský, kolem Karlovy Varu, potom tady na severu. Výhoda toho je, že ty mapy se dají nějak personalizovat, takže tady jsem to neměnil, ale když se na to klikne, tak je vidět, jaký je dluh, případně i kolik těch lidí tam dluží. Takže takhle si můžu proklikat, podívat se, kolik tam ty lidi dluží. Tady je to 65 milionů v Karlových Varech, 350 milionů v Praze a v Brně je to nějakých 76 až v Ostravě to dost. To 16. Takže to jsou nějaká data, která jsou na internetu. Třeba jsem teda udělal, stáhnu jsem si je do Fusion Tables, tam jsem si je očistil, protože ty některé data tam byla napsána
Praha byla napsaná všema velkýma písmenama, to já jsem nechtěl, tak jsem se to jenom vyfiltroval na Prahu, tak jsem přejmenoval, ono mi to se vrátilo tak, jak jsem to potřeboval, odstranil jsem ty pro mě zatím nedůležitý řádky, soukce a nahrál jsem to do Fusion Table, pak jsem se z těch chvíli hrál a vyšlo mi takováhle mapa. Takže to je to, co se dá, pokud máte ty data, to je většinou třeba i nejtěžší, když si chcete hrát s těmi daty, tak kde je získat, protože ty znalosti třeba to máte, víte, jak ty nástroje fungují, ale kde vzít takový zajímavý data, aby to nějakým způsobem se s tím dalo hrát. Takže našel jsem data dlužníky, je to veřejně na internetu a vizualizoval jsem to do té mapy. Takže to bylo tady k tomu. Dalším příkladu tu mám Google Earth. Google Earth je to i aplikace, je to i plugin do prohlížeče, který vám zobrazuje nějakou 3D zemi. Výhoda toho je, že tam můžete vložit nějaké kanálko, které může obsahovat nějaké elementy. Ty elementy můžou být nějaké grafické prvky, případně si to můžete naprogramovat na webu, takže to bude interaktivní. Pokud se vám nechce programovat, tak na internetu existují knihovny, jedna je třeba od Data APO, a ty vám poskytnou, pokud tam ty data nahrajete v nějakém formátu, tak vám to vizualizují. Zatím tomu se dá používat zdarma, potom tam udělají nějaký spoplatnění. Tady ukázka toho, jak to vypadá, takže tady vzali množství zeleného prostoru, nějaký parky, louky a vzali to, jak to je v Londýně. Takže vidíte, že to jsou nějaké zajímavé zelené kužely a jak je to v 3D, tak to vám dává nějaké možnosti toho, co se s tím dá dělat. Můžete tam třeba podle barvy, čím je to zelenější, tak to třeba něco znamená. V případě si můžete hrát tady i vlastně 3D prostoru i s výškou, takže můžete si říct, že třeba kolik tam bydlí lidí nebo kolik lidí tam chodí do toho parku, by mohlo být zajímavý. Potom byste měli parky, do kterých chodí hodně lidí, takže ty by byly třeba vysoké a byly by v nějaké části Londýna. A pak byste měli parky, do kterých chodí méně lidí. Já bych si to mohl stáhnout jako kanál, asi KMZ. KMZ je stejný formát jako KML, akorát je zazipovaný nebo je komprimovaný. Takže kdybyste to někdy viděli, tak to funguje jako KML. A já to stáhnu a můžu to vyzvědět v chybu, ale samozřejmě nemělo vadit. Když si to teda stáhnu, tak oni to mají udělat, že tam takhle přilítnu. Mají udělanou takovouhle pěknou vizualizaci. Když si to načte, tak bych mohl otevřít tady to, tu stránku. A takže tady ještě možnosti, co vám to nabízí, to, že zatím je to, tím to můžete používat bezplatně, takže pokud má vás něco napadá, tak můžete hrát dřív, než už to spoplatní. A když tam chcete nahrávat data, tak tady máte nějaký tutoriál a tuším, že by to tam měl být nějaký textový soubor, tady máte nějaký template, takže vám i řeknu, jak ty data mají vypadat. Určitě to nebude nic složitýho, co by nám to CSVčko. Jo, takže tady mám adresu, datum, čas, hodnotu, GPSku, nadmořskou výšku a popisek. Takže vidíte, že když ty data máte, budete to říct takový CSV vám exportuje Excel a já si řeknu, že to je nějaká adresa, že to je v nějakém čase, takže Google Earth umožňuje i pustit v čase, to znamená, že se může třeba něco hýbat na základě nějakých časových parametrů a potom tam dáte nějaké souhranice a třeba i nadmořskou výšku, tak můžete si hrát tady s těmi daty, což může být velmi zajímavé. Já se tady vrátím k tomu Londýnu, takže takhle to vypadá v Londýně. Takže něco podobného vlastně můžete udělat si ještě dneska odpoledne, pokud máte nějaká data, nahrajete to ve správném formátu a můžete to takhle vložit do Google Earth. Pokud máte nějaké dotazy, tak se mě klidně ptejte. Případně můžeme nechat prostor na dotazy na konci. Dalším způsobem vizualizace dat na mapě je pomocí WebGL.
WebGL je vlastně technologie, která vám v prohlížeči umožní renderovat 3D objekty. WebGL je součástí HTML5. Ta adaptace WebGL je zatím pomalá, protože buď to nepodporují některé prohlížeče, nebo i některé počítače s tím mají problém. Každopádně výhoda toho je, že třeba za nějaký 2 roky WebGL bude dostupné v každém prohlížeči a pak si budete moct prohlížet pěkné 3D grafy, 3D země, aniž byste museli něco instalovat navíc, protože to bude v tom prohlížeči. V tuhleto chvíli je to zatím jenom jako experiment, Google to má v rámci experimentu, kdy když kliknete tady na tu stránku, tak tam má připravené nějaká demo. Google to vlastně využil k tomu, že vzal vyhledávání na Google a vytvořil z toho takovouhle 3D zemi. Podle toho, jak více vyhledává, tak ten bod je větší a vy si to můžete prohlídnout vlastně online. Já vám to tady bohužel neukážu, protože tady na tom počítači to nerozchodím, ale pokud byste si to chtěli rozchodit sami nebo máte nějaká data, tak tady na tom odkaze vám máte návod k tomu, jak to vložit do vlastní stránky, to znamená, potřebujete nějaký zdrojový formát datový, kde máte ty souřadnice a potom nějaký kód, kde vy to načtete a zobrazíte v stránce. To, co můžu aspoň ukázat, nebo i proto jsem si to připravil pustit video, abyste měli představu, jak to vypadá. Takže takhle ta 3D země, je to všechno v prohlížeči, si otáčíte a vidíte tam, tohle je vyhledávání na Google podle nějakých jazyků, takže vidíte, že to nebylo dělané jen proto, aby si to oni mohli vložit na vlastní stránky, ale pokud máte nějaká data, chcete si ty data vizualizovat, tak si můžete vlastně využít tady tu připravenou pro aplikaci. Další, kterou jsem tady nemohl nezmínit, je Google formuláře, ty jsou součástí Google Docs. Pokud máte Google účet, já bych se možná zeptal, kolik z vás používá Gmail, nebo kolik používá Apple, velká část. Takže pokud máte Gmail, tak máte vlastně tady k tomu i ty aplikace. To, co je to teda dobrý, je, že nemusíte dělat dotazníky na nějaký vyplnitel, nebo si to programovat už. Vám, že už nikdo nedělá, ale jednoduše si ty otázky klikáte, jak to má vypadat, pošlete to ten dotazník jasně online, majíte do toho adresa, všechno se vám to tam servírá, vytvoří vám to v základu nějaké grafy. Ta výhoda vlastně zatím je, že vám to padá všechno datově čistě, protože vám ty lidi odpovídají tak, jak vy zrovna chcete, a padá vám to do Google spreadsheetu, což je online Excel, online podoba Excelu, takže vy potom nad tím můžete dělat nějaké operace, tvářit si to vlastní grafy, tvářit si to vlastní přehledy, cokoliv, musíte někam kopírovat všechno, jsme to vlastně vytáte pro takový, aby to bylo kompletní. Na to, abych navázal, tak existuje Google Spreadsheet, který umožňuje vlastně dvě nejdůležitější a nejzajímavější funkce. Jedna se jmenuje Import HTML, a druhá je Import XML, takže to umí Import data, to znamená, naimportuje to CSVčko nebo import feed, naimportuje to RSSko, ale tyhle ty dvě jsou základní, protože vy zadáte 3 parametry. Prvním parametrem je URL, to znamená, kde ty data jsou, potom řeknete, co je to za typ dat. Tady jsou jenom dvě možné volby, jedna je table, jedna je list. Pokud je to tabulka, to znamená table, pokud je to nějaký seznam něčeho, to znamená, tamhle je to jako pomocí tagu URL, a vložených li, tak je to potom list a to parametry je pozice na té stránce. To znamená, že pokud máte
na stránce tři tabulky. Jedna slouží jako ten tabulkový layout, druhá slouží jako nějaká mini tabulka pro přihlášení a třetí tabulka obsahuje seznam něčeho, co vy chcete, tak tam dáte do toho trojku. Pokud tady to vložíte do spreadsheetu, tak se vám tam natáhnou ty data podle toho, jak jsou ty buňka. Pokud se něco změní na internetu, tak se to automaticky projeví i tady u vás. Takže vy něco nemusíte kopírat, ale pokud se natahovat nějaká data, tak v reálu tak je to hodné použít tady to. Další výhoda je, že pokud použijete Google Apps Script, což se dá říct jako by makra v cloudu, která vám umožňuje zautomatizovat nějakou práci, takže dokážu se lépe dotazovat na nějaké servery, něco s něčím pracovat, tak to právě nabízí ty Google Apps Scripty, které jsou vlastně programované v JavaScriptu, takže bude mnoho vývojářů, to může být i tady z toho důvodu přístupný. Abych nemluvil jenom o nějakých věcech, tak to ukážu i v reálu. Tady ukážu první věc, co jsem si dělal, a to je sportka, když jsem si říkal, tak jaká padají čísla. Tady vidíte, že, nebo zatím ještě nevidíte, ale až se to načte, tak tady v tom případě je import XML, že já jsem si sem vložil jsem si tu URL tam, kde jsou ty data. Už se na to domů podívat, jak to teda vypadá. Tak je to takováhle tabulka, nebo teď nevím přesně, co to je za strukturu, ale je zajímavé jenom tohleto, tak jsem si pomocí XPath, což je to druhý, XPath je dotazovací jazyk nad XML, takže já tam budu specifikovat, kde chci div, který obsahuje class, znamená třídu četnost, a ono mi to vrátí všechny ty data, potom jsem si, protože tam bylo Xko, tak jsem si tady to Xko ve všech nahradil prázdnou hodnotou, pak se z toho stalo číslo, a já jsem si tě vypočítal průměr a vytvořil jsem si z toho takovýhle graf, který mi vlastně co ukazuje jednotlivý čísla, to znamená 1 až 49, ukazuje mi, kolikrát to číslo bylo vylosováno v historii sportky, tak jak to oni obsahují nebo zobrazují na webu. Ty data jsou teda v reálu, to znamená, když proběhne v neděli další kolo sportky a oni to ve svém systému změní, tak mi se to vykreslí tady v tom, takže já se můžu podívat, že nejvíckrát padala 6 oproti průměru nebo oproti ostatním 20, nejvíckrát třeba 16 nebo 35. Takže to je jeden příklad, to je, jak se s tím dá hrát, dá se využít. Dalším příkladem jsou banky, kdy vyšlo v, tohleto bylo v magazínu Mladé fronty, vyšel rozhovor s ředitelem největších bank a u každý byl nějaké informační číslo o tom, kolik mají klientů, o kolik peněz se starají a kolik mají zaměstnanců. Teďka nechci zastavit se na tom, kde ty data vzali, jak jsou úplná, ale prostě ty data byly vyšly v novinách, je to všechno zajímavé podívat se na tom, jak jsou tam ty vztahy, takže jsem si vousal sem do spreadsheetu a vytvořil jsem si tady ten graf, který, jak jsem říkal, je můj oblíbený, který mi dává pro mě nějaký zajímavý pohled. Takže dole já vidím, kolik mají klientů jednotlivé banky, to znamená, že od 0 je tisíce až po nějakých 5000 a o kolik peněz se starají. Takže čím víc, tím vlastně drží více vlastně vkladů svých střadatelů. Potom se tam dá ještě říkat, nebo čím je to červenější, tím víc zaměstnanců mají. Takže tady jsou dvě banky, které jsou na stejné úrovni, skoro na stejné úrovni, které se starají skoro o stejné množství peněz. Ta první, ta však má 5000, je to Česká spořitelna, tak ta má 5200 klientů, to znamená, má jich skoro dvojnásobně nebo 1,5násobně více než ČSOB, ale drží zároveň nějaké stejné množství peněz, takže můžete si, teď se může třeba vyslovit hypotéza, že ty lidé,
lidé, kteří vkládají peníze do těch sobě, tak jich je míň, ale vkládají daleko větší vklady, než třeba Česká spořitelna, která jich má víc a vkládá větší vklady. Tohle z toho grafu by se dalo vyvodit. Je to pravda, nemusí to být pravda. Dalším způsobem je komerční banka, která těch klientů má taky ještě relativně dost oproti v rámci tady toho grafu, stejně tak se stará i o dost peněz. A potom jsou tady Unicredit, Raiffeisen a hypoteční banka, které se vlastně jsou tady dole a které mají takovéhle množství peněz se starají a mají tolik klientů. Tady se opět můžete podívat, že tyhle ty mají stejný počet klientů, ale ne stejný počet peněz, ale méně klientů, takže to je další pole na data. Tady ještě si můžu podívat na barevnost, že daleko víc zaměstnanců má komerční banka než ČSOB. To je další, jak se na to dá pohlížet. Takže to byl další příklad, který jsem si vlastně, když jsem vzal nějaký data a nějak jsem si je vykreslil a dal mi to vlastně tohleto. Dalším příkladem je populace. Tyhle ty statistiky jsou z ministerstva vnitra a ty nabízí, kolik v jednotlivých krajích podle let se narodilo lidí. Takže tohle to jsou ta původní data, tady je ID obce podle nějakého číselníku, každá obec je obec a má své číslo a potom tady mám v jednotlivých buňkách, kolik se narodilo lidí. Já jsem si ty data vzal, vložil, potom jsem si vzal tady ten číselník, který mám navložený někde jinde. Pak jsem si tady udělal nějakou funkci, aby to mohlo být, aby to bylo interaktivní. Pak z toho mám tady to. Když se na to podíváme, tak vidíme, že nejvíce lidí narození, teď nevím, jestli tam bydlí, anebo se tam přímo narodili, ale každopádně ten trend je, že tady v těch letech se asi narodilo nejvíc lidí, že to byla nějaká 70. léta, pak to bylo někdy tady 1946 po válce a ten ubytek byl tady v roce 1996. Protože mám data pro i ostatní obce, tak si tady podle mě můžu vložit něco jiného, takže můžu si vložit třeba Prahu, jak se to promění. Tam to naskočilo, ale vidíte, že ten trend stejný, možná tam je větší útlum. Ale opět se tam narodilo více lidí. To je vlastně nějaká data, která jsou na internetu dostupná. Já jsem si je vzal, zpracoval jsem je nějak a vykreslil jsem z toho nějaký graf. Takže to byla populace. Dalším ze způsobů jsou volby. To bylo v roce 2010 a tady jsem použil, tuším, že import.tml, jo. První je teda ta adresa URL, kde to je, table, to znamená, že to je tabulka, a třetí je, na kolikáté vlastně pozici na stránce to bylo. Vrátilo mi to vlastně pro jednotlivé strany, kolik mají hlasů a kolik mají procent. Proč jsem to dělal, když vlastně probíhaly volby, tak tady na té adrese se ty data zobrazovaly v reálném čase, akorát nikdo nedělal ten pohled na data, který já jsem chtěl dělat, tady jsem si dopsal jenom, tady jsem se nějak očistil a mě zajímalo, kolik má, tady jsou ty barvy, nevím, ale kolik má vlastně ODS, TOP 09 plus věci veřejné a kolik mají, myslím, že křesel, ale tady vidíte, že mě vlastně zajímalo, kolik vlastně, kdyby se dělala koalice, kolik těch lidí by to získalo, ale nikde na žádným zahraničním nebo českým serveru to nedávali, tak já jsem si ty data naskriptoval, vykresoval jsem z toho nějaký graf, protože pro mě to bylo zajímavý a koukal jsem, jak to teda je ten stav. Potom jsem to poslal na Twitter a lidi si tady mezi sebou sdíleli, protože to přišlo zajímavý, protože přesně tam ten pohled,
mě taky zajímal, jak to je s tím vývojem, protože tenhle pohled na data nikdo nezobrazoval, všichni zobrazovali jenom nějaká čísla, nedělali z toho ty grafy, případně to takhle neslučovali. Takže to bylo tady k tomu. Tak, dalším příkladem, co se dá a jak vizualizovat, je, že vzal jsem top 300 filmů na CSFD, nebo CSFD. Tam je vlastně tabulka, kdy podle hodnocení se jsou seřazeny filmy, čím vlastně má víc procent, tím už být vejš, protože zajímá více lidí, nebo lidi mu dávají lepší hodnocení. A já jsem pro každý ten film vzal anotaci od distributora, nebo tu, která tam byla jako ta hlavní. A načítl jsem si to postupně do spreadsheetu a potom jsem vyhodil ty slova, která mi nepřišla relevantní, to znamená buď A, nebo ty spojky, či tohleto, ten graf jenom to byl dělaný, ne Google spreadsheet celý, to bylo jenom na ty data, ale bylo to v Wordle.net, kam nahráte vlastně nějaký hromadu textu, no, to vykreslí takovýhle word cloud. A já jsem teda ty data nasbíral na spreadsheetu, potom jsem z toho vyhodil slova, buď ty, která prostě byla jenom výplňková, protože jsou typicky slohová, avšak, protože je výbrž, a která by byla nahoře, ale nedávají žádný smysl. Pak jsem vyhodil slova, která jsou obecná, znamená film, protože vždycky se píše film, byl natočen nebo vyhrál. Takže tyhle ty slova jsem se snažil nějak ručně odfiltrovat a tohle, co se mi zůstalo, ještě by tam některá slova šla dát pryč. Ale tady víte, že aby film byl někde vysoko, tak se v tom popisu musí vyskytovat slovo život, let, první, světa, příběh, Oscara, nakonec, roce, smrt, rodina, příběh, syna, světě. Takže pokud byste byli autor scénáře a chtěli vytvořit film, který by hrál třeba Oscara, tak byste si vzali všechny ty slova. Potom byste si mohli zjistit třeba i vztahy, v jakém jsou vztahu, a tady z těch slov vytvořit anotaci, z toho třeba sepsat film a možná by se dostal nějakého žebříčku, protože splňuje ty kritéria, jaká kritéria, která se má splňovat. Případně to ještě potom musí natočit dobrý film, ale to už je maličko samý, to vaše práce. Nejvíc práce tam musí objevovat slovo život, takže mám filmy o životě. Tady na závěr, nebo kolik máme času, ještě něco máme, nějakých 10-12 minut. Tohle je inspirace toho, pokud se zajímáte o infografiku, tak se snažím sbírat, když nalazím nějakou infografiku, tak si ji sdílím do Picasy, a když přišel Google+, tak jsem se rozhodl tady tu databázi infografik zveřejnit, protože na tom, že to bylo snadno propojitelné, tak to šlo velmi jednoduše. Jde o nějakou sbírku, kterou sbírám před 3 roky, já jsem ji původně na disku a rozhodl jsem se dělat na internet, takže pokud by vás zajímala infografika, chtěli byste se někde inspirovat, takže tady to si můžete prolistovat. Výhoda je, že to u některých to i lidi komentovali, jak tam je to vlastně možnost komentovat fotky, tak kolikrát k tomu někdo i něco sepsal. A v tuto chvíli je tam nějakých 750 grafik vizualizací. Vždycky, když něco najdu, tak to tam dávám, případně to sdílím na Twitter. Takže to je, pokud by vás tady to zajímalo, tak se můžete inspirovat i někde jinde. Tak. A pokud máme ještě čas, což asi máme, tak bychom si mohli udělat nějaký krátký demo toho, jak vzít třeba nějakého Disneyho filmy a nějakým způsobem je vizualizovat. Uvidím, jestli se mi to všechno povede tak, jak jsem chtěl, nebo jak bych chtěl, takže vytvořím si nový Google spreadsheet a najdu si Disney Movies List. Před začátkem každé vizualizace byste si měli položit otázku, co chcete vizualizovat. Mě by zajímalo, v jakých letech, nebo v jednotlivých letech, kolik vlastně Disney natočil filmu. Takže tady bych vzal animované filmy, skopíroval bych si tady tu URL adresu.
A teď bych tady začal psát import, kde to napovídá, takže tady dáme HTML. Do uvozovek vložím tu URL adresu a vložím střední, protože odděluji parametry, napíšu to table a napíšu to jedničku a mi to vloží něco. Jo, mi to nevloží nic. Vidíte to, co jsem říkal, že některý můžou být nebo nemusou být. A vzhledem tomu, že jsem si to kdysi vizualizoval, tak by to měla být 11. Jo, super, je to 11 a z webu se mi načetli. Ta tabulka, která byla na webu, tak to se mi načetla sem. Já si ten, takže tady mám podle jednotlivých let. Teďka vidíte, že ty data jsou, jako, mohl bych to nějak jako províjet a říkat si, tady si mi točilo nějaká dvojka, ale nic mi to neříká, já bych to chtěl vizualizovat do nějakého grafu, takže já bych to přeměnil bych ten sheet na data, protože bych si nový sheet a tady bych dal třeba poměrně jako oblik. A teď bych to chtěl vizualizovat. Výhodou je, že vy si můžete do jiného sheetu dotazovat jako do databáze. Takže prvním parametrem je, kde ty data jsou uložená, to znamená, já mám data a vykřičníkem odděluju vlastně ty sheety, protože to je v jiném sheetu a řeknu, že to je A až třeba D. A až D. A do druhého parametru se dává dotaz. Takže teď mi to vrátilo všechno a já dám teda dotaz, na co mi to povede, takže select. Já bych chtěl Bčko, jakože rok. Bčko. Ačko. Bčko, Ačko. Ne, já bych chtěl Ačko jako sčetný, kolik jich tam je. A chtěl bych to group by, to znamená skupit podle Bčka, podle let. Jo, super. Tak, co mi to teda vytvořilo? Ono to vzalo, pokud umíte SQL dotazy, nebo pokud si to někde nastudujete, tak vybralo mi to, že chci B a A, z Bčka chci ty jednotlivé řádky, které jsou zgrupované, takže když nějaký rok byl několikrát, tak to vrátilo jenom jeden řádek, až tam byl víckrát, tak to vrátilo jakoby to číslo více řádků, a potom si jsem si řekl, že chci count, to znamená, kolik toho tam bylo. Takže mi to vrátí takový vlastně živej dotaz. A teďka, když to mám, tak když by Disney natočil nový film, tak by se mi to sem automaticky promítlo. A já bych to chtěl promítnout do nějakého grafu. Takže já bych si to označím. A tady si dám graf. Jo. Já nechci, a teďka jo, nějaký způsob grafu, takže jo, super. Takže řádek 1 je jako headers a řádek A je jako columns. Takže to je přesně to, co jsem potřeboval. Takže teďka, pokud jsem to tam vložil, jsem to vložil nahoru, tak mi to vložil nějaký graf, kde vidíte, že se natočil postupně, se natočil jeden film, dva filmy, jeden film, dva filmy, jeden, a pak to fungovalo tak, že což možná bylo i podle nějaké tradice Disneyho, chtěl každý rok natočit jeden, buď maximálně nebo minimálně jeden film, což se mu nějakým způsobem vedlo, až se to změnilo někdy v roce 95, 3, a pak to rostlo nahoru. 95 to byl vlastně první film, 3D film Toy Story, takže tady začala éra 3D filmů a těch filmů se potom ale nějaké počítačové animace, takže těch filmů se začalo rodit velké množství, možná až k tomu, že možná došlo k nějaké krizi toho, že ty filmy od Disney už nebyly tak kvalitní a jediné vlastně kvalitní filmy natáčel Pixar, takže možná se i to množství potom snížilo. Takže to mám takhle jeden pohled na data. Teďka by bylo třeba zajímavé, pokud byste s tím chtěli víc hrát, tak si to vzít a říct si, jak ty filmy byly hodnocené, to znamená vzít si, že pro rok 1900,
99, bylo natočeno tolik filmů a ty byly hodnoceny průměrně, třeba na IMDb bylo takhle. A měli byste tam novou úroveň toho, jak ty filmy jsou hodnocené, takže by se nám tam promítlo, že třeba kvalita šla buď nahoru nebo šla dolů. To je otázka. Určitě by tam šlo vymyslet více věcí. Takže to bylo tady k tomu. Takže to byla jen taková rychlá ukázka toho, jak se to dá rychle udělat. A to by bylo asi za mě všechno. Já vám děkuji za váš čas. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak se určitě můžete ptát teď. Případně můžete se ptát na Twitteru nebo mě followovat na Twitteru. Případně na Plusku, tady je kontakt i na mě, můžete napsat mail na naše webové stránky. Pokud máte dotazy, tak se určitě můžete ptát. Já vám děkuji za pozornost.